Běháme! Běháme honem! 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 Běžíme honem, běžíme radostně! Zase se hodí a tady docela takovým kručkem. Macha Iša podvádí. Bere to zkratkou. Honem! A radostně, běžíme radostně! Honem! Tak honem! Jo, ta není počka. Honem! Radostně! Běžíme radostně! Honem! Macha, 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 honem! Už je spadá. A vodičku už to máš asi marný. Honem! A vydržím to ale. No ještě dělej, ještě dělej, dělej! Tak už jsme to jenom takhle jako omezili na... Honem! Nějaký podvodník tady, Ajšo, kdo to je? No? Honem! Běžíme, radostně! Tak honem! Honem! Přes! Už vás to nějak nebaví, co? Vše to nebaví. Tak honem! Už. Ajšo! Přes! Ajšo! Bony honem! Bony honem! A radostně trochu. Tak pojď on to. Bacha, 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 poňátko, honem, utíkej! A už to má Ajša. Už to má, ani nebyli, ani se tady moc neřvalo. Ajšo, ty opice. Ty jsi bestius.